Magazín Report vás zve na vyhlášení výročních cen Žebřík 2009. V pátek 5. března v Domě kultury Invest v Plzni. Hrají Nightwork, UDG, Vypsaná fixa, Tata Boys a Dan Bárta s hlavními kapelami své kariéry. Žebřík 2009, 5. března v Plzni. Uvádí Zdeněk Suchý. Partnery akce jsou Božkov, ČD Cargo, skupina ČES a Plzeňská teplárenská.